Neměli bychom jít radši něco pivo? Jo, půjdem. Takhle tady za to To je standardní, dopiju Ale ruský standard. To je ruský standard a to je nízký nebo dlouho? Tak tady máme soustředění kabrňáku. To je štandard. To je váš standard, jo? To je váš standard, jo? A toto je To štandard. je váš standard. A tohle je náš standard. Vidíš ten ročník? Je to velký rozdíl, no. A pes? Máš jako ten 1 metr, jak někde položený ten Chtěl standard. vědět, tak tam je rozdíl v té chuti. Jo, tak já vyzkouším radši tu ruskou. Standardní ruskou. Jo, A ne jednou českou nechci. Budeme se Takže Klárka, No, je všade. To chlapil. ještě neměla. Na každej. To je- Ráma. Já nerapiju rád, já jsem rád, že Klárka pije jsem tam. Jo, si dejte. Jiříku, Kdo držel ty dveře? Brašule, pojď. Čo, jaké dveře? Tady. Pojď sem. Počkej. Co ty tam máš? Mani. Šťávu. No jo. Brašuli je. Čau. Šťávu. A na zdravě. Počkej, vypij to, my jsme Dávajte. pak další, Zdravím, jo? Milané. Zdar. Ale ta kamera se ti nerozbije. Jo, přesně tak. No spadla do sněhu, ty vole. Jebačka. Jebačka. Rybačka jedna báseň. Kde bude jebačka? Píšu, píšu. Píšu ti. Monika mluví o něčem takovém, já nevím, Jo, no. asi pokoj Se 300. musím Moča zeptat, si zeptat Jebačka znamená, že to je dobré. kolikátka. Jak to vždycky Jak? je? Moča To je větší dobré. mluví. Jo, to bys měla že spát? To je Jo, jebačka. tak. Oni přišli spát prý. Na Kdo? Slovensku. Vojta? Co? Vojtišku. Jebačka znamená, že to je Tak sakra. sakra. Přišel spát, už je skoro Jebačka v půl Čechách noci. znamená něco Ty úplně. No, a A taky je to Skoro dobré. půl 11, to je jasná Kde máš tu spánková becherovku? Počkej, vy to máte jenom ten význam, Becherovku to je mám dobré, všechny, to což máte je tři. české víno taky k tomu. A taky není taková zima. všecko, To ale- máte všechno. Ale tak podle Takže kontextu. jako- Becherovka To je není jak potřeba. polské šučání. Nechal na to nevolá jebačka. To vaše... Ale byla Češka. Hej, tady máme novýho člena kaberňáku. Staronovýho. Ne, Který ho myslíš? Tady toho. Tady myslíš Henryho nebo Hej, Jsi Budoucího. staronovej, to je osvědčenej. druhá řada. Háčku. Jsi nový Háčku, já ne... Chlapče, Počkej. co chceš Počkej, slyšet? neumíme, normálně vyjdeš, Milane, nemáš, chceš slyšet? to ohýbat. Chceš pivo? Jo? Nebo chceš mě? To nechci. Na chlapi já nejsou. To neukecáš, jo? Henry, ty jsi náš nový člen. Jo, ne. Přírůstek, Nový člen? přírůstek v rodině. Kam jsi měl zapsat do našeho týmu nějaký Ty jsi. To znamená, My jsme to viděli, že jsou finí v prdeli. Šalalala. Hej, jsem potkal na číslečce. hej. Samíku. Kurva, hoši, guten Tag. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, guten Tag. song, where is your home? Branku, kamaráde. Já? Pojď sem. Tam je taková Co tady? Velmi divový už všude, ale Zoom in on my máš jenom face. jeden. Zoom in on my face. Jenom jeden. Ne. Ano, Radši ne. to je... Teď jsou. HD, Hade, vidíš moje chlupy HD? řekni mu, že budeš pádlovat. Budu, Od března do dubna. Ne, počkej. Dáme od března do května. Povím přestávku. od března do května budu pádlovat. Ne. To budeme začínat, kurva. Ne, nebudu. Budeš, vole. Nebudu. Já nebudu pádlovat. Budu pádlovat. Budeš ale- pádlovat. Ale nebudu pádlovat od 40 minut. května. Jednu nedělu. Od května do července nebudu pádlovat. Proč? Protože Budete rodit, ale jezdím rychle, budeme vole. mít Já stínu všecko, vole. Jsi- Jezdím tak rychle, vole. chceš Zeptej se Samíka, jak jezdím. super fast. Samu, Super fast. how I drive? Omre. Quickly or... A řídíš jak
jak kokot. Jak kokot. On se bojí, vole. Co ty hovoríš, vole? On se bojí, vole, se mnou jezdit. Já jsem si dal opasok a potom druhá jízda na opasok a potom tlak Máš rozhodnutý druhý. poklopec. Henry, a to... Černá jízda, drahá varianta. Hej, počkej, a to mám slabý auto, vole. Máš slabý auto. Ne, 50 má koní. Také není ani polo, to je Kurva. Lupko. To musím řadit, vole, kurva. Také malé, také... To je... Také pojebané do piči. No to nejde, vole. Pojebané do piči. To nejde, vole. A on se bojí, vole. Já jsem byl tak... Lupo. 800. Kurva. Lupo. Jdeme sobre, já tady 190. celou mokré, a teraz jde sobre. 253,7 Já kamarádů. vám nekontroluji. Já se nekontroluji. Já jezdím rally, vole. Zahráme si ping-pong. Jako šalený. Zahráme si ping-pong. Zahráme, máme gule. Máme gule. Máš gule na ping-pong? Máš gule na ping-pong. Dobře. Jezdíme hovado. Ale Henry, ty slíb, že budeš párnovat, kurva. S tebou počítáme na dvojku. Jdeš na dvojku. Od března do května budu na dvojce a pak už... Tady si nepůjde na jiný. Yeah, what is the best time? Morning or evening? This is the question of this conversation. Morning, vole. Vole, to je blbej čas. Evening. Evening, nejsem. A ty vole, ty nevíš co, kdy ti pero stojí, vole. Já vím, já Je to tady výborná replika. Ty se tady bavili o tom sexu a... Pero stojí vždycky ráno. Říkali, počkej. No, to není kvůli sexu, jo, to je Je to tak, ne? Ne, je. Bob sám tady říkal, že chlapi na to myslí. Ne, to má tečka, jo, tam musím jako... Takže poměr, Říkal prostě, čímž opět potvrdil to, že chlapi na to myslí. No, právě. A je potřeba myslet i Aha. na ten harmonogram, že? A hlavně ráno, že jo? City. Jirko, večer už jsme unavení. jo. Tak spí, já ti to nebrání. A je tak jako... A to není o tom, jestli je někdo unavený nebo... Ty vole, ty jsi požralej nebo co? Ráno je něco jináčí. Ne, já pokud po Praze. Janošíka drvená koza. Jej! Jsme tam. Doufám, že to bude na našich stránkách Dragon Boat. Bude, všechno to zkompiluju. Podívej, to, co tam Ty doufám, že dopadne jak ten ředitel toho Motola, nebo kterýho nemocnice. Půjdeš ven za ty keci, vole. Já vím, já budu ten bubeník. Do druhé řady, vole. Bubeník budu, já budu bubeník. Do druhé řady půjdeš, vole. Já budu bubnovat ten to. Ty budeš makat Ne, počkej. s Vovou, budeš Hej, makat naplno. bubnovat budu já. Ne, Já musím ty budeš udělat- makat. To znamená, že makat budou všichni kromě tebe. Nikdo On nepustí. je jasný, on je háček a já jsem A bubeník. kdo je tady A kapitán? ty jsi To kapitán. máme domluvit. Počkej, Klary, jak víš? Bude sněm? Volí se. Ještě nebylo Ano, tak budeš se sněmovat. Ještě se Bude se nevolilo. sněmovat, Jako takže... ještě fakt jako, pokud si udělal ten Ale waterok, ty to máš jasný, ty jsi Jestli mě pořád máte háček. rádi jako... Já jsem to napsal. Počkej, já jsem si myslel. Počkej, budeme nejezdíme, budeme jezdit až později. To už právě vypršelo. Ajajaj, už zas stahuje svoji nabídku. Já tady vidím. Very funny song.